Jo, my natáčíme. Dobrý den, vážení přátelé, sledovatelé televizní stanice Hej, hej, hej. A pořadu. Já chci řízek. Dnes vám zvítám jako vždy Jakub Beres. Omezené, tedy není přímo dementní. To ne, musím vás ovšem varovat. A jsme zas na reportáži, ano, dnes na hotelu Zubříč. Se sbormistrem Mišulínou Krákalovou. Tentokrát to je sbormistrině dětského pěveckého sboru Cantabile. Mišulínou. Vítám vás zde. Co je? Thank you.
zde soustředění se s dětským pěveckým sborem Cantabile. Ano, tak vzhledem k tomu, že jsem trošičku přibrala, je jenom krapet, protože to byla KFCáčka v McDonaldě. Trošku, vážně jenom trošku. No a děcka se za mě dělají srandu z toho, že prý jsem hrozně moc tlustá. Momentálně zde určitě... Mišulí na Krákalová. A je spokojená, protože už tady jezdí v řadu let, že ano? Ano, už tady jezdím takovým 10. rokem. Jsem za to velmi ráda. A paní učitelka Markéta je tady dneska s váma? Jo, řekla bych, že už řezá dřevo. Řezá dřevo. Řezá dřevo.